tak myslím si, že první poločas jsme hráli dobře, měli jsme šance. Pak tam byla jedna situace, kdy jsme vlastně střelili gól a ještě jsme měli nějaké závary tam a myslím si, že první půlka byla dobrá. A o poločase jsme si pak vlastně říkali zase, aby se neopakovali Pardubice a druhá půlka nebyla úplně z naší strany, jak bychom chtěli, ale dneska je důležité, že jsme to zvládli a že jsme vyhráli. Samozřejmě třistý zápas, gól rozhodující vítězný. Takhle jsi to vysněl před zápasem, co jsi říkal, že bylo hezké na tu oslavu? Tak je to určitě, je to super, že se mi to podařilo takhle. Vlastně oslavit tím gólem a vítězstvím a jsem za to strašně rád. Ještě jak se ti líbila ten transparent, kam si dal góla zrovna na něj? Vůbec jsem to vlastně nečekal a všiml jsem si toho vlastně na začátku toho zápasu a chtěl bych tímto fanouškům strašně moc poděkovat, že mi to potěšilo. A nechtěl bys ho třeba, že by ti ho dali? Akorát nevím, kam bych ho dal. Ještě jako máte pozici, jste pátí, dva body za Bohemkou, jak to bereš? Jako výchozí pozici pro ten boj o čtvrté místo, furt to je hratelné, že jo? Jo, hratelné to je, my chceme určitě skončit čtvrtí a už jsme si něco řekli a budeme dělat všechno pro to, aby se nám to podařilo. A furt jste asi hodně naštvaní do ty Pardubice, ne? Jste mohli být čtvrtí dneska už. Jsme, no. Co pro tebe znamená vlastně, že všechny ty starty jsou v jednom klubu, to přece nedost výjimečný? Jo, tak určitě není to tak obvyklé, že tolik startů za jeden klub, ale mě ten klub vychoval a dal mi vlastně všechno a doufám, že jsem tímto to klubu nějakým způsobem vrátil a jsem za to rád. Říkal jsi Milanovi Petrželovi, že ho ještě přeskočíš? To nejde. To možná jedině Mara Havlík, ale mně už se to asi nepodaří. Napadlo, jak jsi hrál na toho malýho, že jo? Já vím, že Venca Procházka o něm říkal, že jsem mu motal pod nohama. Jaký to bylo pro tebe třeba hrát na toho Musu Aliho, který fakt je asi nejmenší hráč, co jsi kdy viděl? Říkal jsem to Mildovi vlastně nějak ke konci zápasu, jak jsme byli spolu na lavce, tak jsem říkal, že ještě o hlavu snad menší jak ona, že to teda není nic příjemného. Fakt malý hráč, takový rychlý a ty pohyby, jak zasekával, to bylo hodně nepříjemné a to byla vlastně, dá se říct, jejich taková hrozba a tak naštěstí to dopadlo dobře dneska. Ještě k tomu gólu, ten centr letěl přes celé vápno, překvapilo tě to, že to nikdo z obránců Zbrojovky nějak? No, tak mně přišlo, že to všichni jako přeběhli, že si mysleli, že to bude nějaká dávat na tu přední nějak a ono vlastně se to stočilo se to zpátky a mě zbývalo jenom to trefit dobře a to se podařilo. A ještě, co říkáš na ten los? Máte doma Olomouc a Spartu a třikrát ven jdete? Tak to si nevyberete, jestli máte doma Slaví, Spartu a jedete do Plzně nebo to, takže to nehraje roli a my se musíme na ten každý zápas nachystat a udělat všechno pro to, aby jsme byli čtvrtí na konci. No. Jste možná jako jediný mančov nepustili do šance. Jak jste na ně byli připraveni a jak to působil z toho hřiště? Už byl takový frustrovaný, že nemá moc balónu, mi přišlo. A jo, tak myslím si, že KC Zofim se mu dobře věnovali dneska. Taky mě přišel první půl takový otrávený, tam sám napadal a oni byli zalezli hodně a moc míčů neměl. A dobře pro nás, no. Určitě nebezpečný útočník a dobře, že jsme ho pokryli. Ještě možná k tomu odstoupení, jsi zraněný, nebo co se tam přišlo? Ne, už jsem toho měl fakt jako dost, protože už to byl pro mě třetí zápas v týdnu a už nejsou taky nejmladší, jak to bývalo, takže a už mě tahali zaďáky a už jsem se nechal radši vystřídat. Já se zeptám k tomu, že jste všechny ty zápasy odehráli za Slovácko, hrozilo v uvozovkách třeba za tu dobu někdy, že měl se zajíčí úmysly, že třeba odejdete? Měl určitě, párkrát jo, ale nějak, vždycky to nevyšlo a ničeho nelitu. A už se to chystáte i dohrát tady v Hradišti? Ano.